Is the sound set up for Czech language? Yeah. Okay. So you can tell me when we can start. Dobrý večer. Vítám vás na tiskové konferenci po zápase UEFA Euro 2020 Skotsko-Česká republika. Zápas je připravený hodnotit trenér českého týmu Jaroslav Silhavy. Dobrý den. Dobrý večer. Tak samozřejmě pocity nádherný, první zápas na mistrovství Evropy s domácím týmem, velice silným týmem, 2-0, takže to je skvělý. Očekávali jsme nápor domácích hned od začátku, který přišel. Přestáli jsme ho, dostali jsme se do vedení. Soupeř nám hrozil dlouhými balony, naštěstí jsme to celkem ve stoperské dvojici uhrávali a co prošlo za naší obranu, která hrála taky velmi dobře celá, nejenom ty stopeři, tak pozbíral Tomáš Vacík, který si myslím, že mu patří velký dík za to, že jsme udrželi nulu a že jsme vyhráli, chytal výborně. A v druhém polčase genialita Patrika Šičíka nás dostala do dvoubrankového vedení, který jsme uhlídali, byť soupeř, i my jsme tam měli ještě další šance, ale prostě bylo to náročné utkání a já jsem rád, že jsme ho zvládli. Nyní je čas na vaše otázky. Radek Špriňár, Deník Sport. Dobrý den, trenére, gratuluju k vítězství. Jestli můžete nějak víc popsat z vašeho pohledu ten výkon Patrika Šika a druhá otázka, nebo spíš podotázka, tak jestli jste stihl dýchat během té střely, kterou zvyšovala 2-0. Tak já jsem rád, že mu takhle vyšlo, o toho tam je. Víme, že Pátě je geniální hráč, hlavně v koncovce, takže pomohl nám vlastně po centru, sám dostal do hlavičky, dostali jsme se do vedení a potom ten druhý gol, tak to už jsem dlouho neviděl, takhle skoro z půlky, vlastně, že ho přehodil brankáře, viděl to, on to zkouší vlastně i na tréninku, nebo myslím, že v minulém zápase taky jsem něco takového pokoušel, ale samozřejmě je to skvělý hráč, já věřím, že to nejsou jeho poslední góly a že takhle bude pokračovat. Já si to stihl vydýchat, myslím si, že měl tam ještě velikánskou šanci před samotným střídáním, kdy asi uvnitř vápna to měl na zemi proti noze a bohužel trefil brankáře, jinak mohl mít dneska hat-trick. Prosím další otázky. Petr Havlík, ČTK. Dobrý den, slyšíme se? Ano. Gratuluju k vítězství. A zeptal bych se, co podle vás tenhle výsledek znamená pro další vývoj té skupiny. Je to hodně velký krok postupu? Tak před tím zápasem jsme tady o tom mluvili. Ptali jste se mi, jestli je to klíčové utkání. Tak ano, ale prostě ještě není hotovo. Ta naše cesta začíná přes postup ze skupiny, takže nevím, někdy se postoupí z třetího místa i s těmi třemi body, ale myslím si, že nemusí stačit, tak teď nás čekají dva velice těžký soupeři, favoriti skupiny, tak myslím si, že i když samozřejmě těch zápasů budeme, že chceme vyhrát, tak ten bod asi bude potřeba. Radek Šperňár, Deník Sport. Jste vypíchl na vašem herním projevu, co se vám nejvíc líbilo? Tak dneska to byl spíše boj, jo, takže soupeř hrál jednoduše, odzadu dlouhý nákopy, souboje a prostě bolelo to, hodně to bolelo. Myslím si, že
dneska při té přípravě víceméně tam byla taková ta mentální příprava, jo, že prostě Skotové do nás vlítnou, jo, na hranici prostě faulu, budou důrazní, agresivní, což se potvrdilo a my jsme se z toho dokázali, když jsme přečkali ten úvod, tak jsme se z toho dokázali dostat a pak jsme i herně v některých chvílích pasážích je přehrávali, ale Skotové prostě šli až do konce, do poslední minuty tou jejich nátlakovou hrou, pak tam dali další čerstvý hráče, takový ty menšího vzrůstu, který byli šikovní po zemi a ty nám tam dělali taky problémy, ale jak říkám, dneska ta obrana hrála velmi dobře a samozřejmě v čele s Tomášem Macíkem. Jonáš Bartoš, Deník Sport. Trenére, slyšíme se, dobrý den. Teď už se slyšíme. Jonáši, slyšíme se. Tak nevím. Jonáši. Ještě jednou slyšíme se. Ano. Trenére, zeptal bych se, jestli jste spokojeni s tím, jak jste načasovali tu formu dneska, že vám to sedlo i po těch nepříliš vydařených zápasech přípravy a teď to dopadlo 3 body na začátek šampionátu. No tak vygradovalo to v tomhle zápase, myslím, věřím tomu, že už se to ustálí nebo ještě něco vylepšíme, samozřejmě teď tam po tom zápase nebo po těch zápasech budou spíš takový regenerační tréninky a tréninky oficiální před zápasem, takže na ten trénink už tolika času nebude mezi těma zápasy, takže jsem rád, že to takhle jakoby dopadlo a na to načasování bylo správné. Ještě Jiří Čihák, iDnes. Dobrý den, trenére. Doufám, že se slyšíme. Chci se zeptat, vy už jste o tom trošku mluvil o Tomáši Vaclíkovi, jaký byl ten jeho výkon, jak byste ho ocenil a jestli vlastně můžete teď naznačit, když už je jasné, že Tomáš je jednička, i protože samozřejmě Jiří Pavlenka nemohl odcestovat, jaké by bylo to rozhodování, kdyby byly oba k dispozici, jestli opravdu Tomáš byl pro vás tou jedničkou a dneska to potvrdil. Tak moc se mi do toho nechce, abych řekl pravdu. Ale myslím si, že když přijeli na sraz, nebo pozvali jsme a vypadl z toho Ondra Kolář a zbyli teda Tomáš s Jirkou, tak oba měli nebo chytali každý jeden zápas a podle toho bychom potom nakonec se rozhodli. Jo? A podle samozřejmě jejich zdravotního stavu, který nakonec Jirky rozhodl, takže už jsme to nemuseli řešit. Jako, takže tak jasná volba padla na Tomáše, i když nechytal vlastně v Sevile tolika zápasů, nebo skoro vůbec, měl tam asi 2 zápasy, ale jak už jsem říkal, před tím zápasem je velmi zkušený brankář, což v minulosti několikrát opakoval, takže já jsem rád, že to takhle dopadlo a věřím, že ta forma bude, že zůstane a že takhle to zavře v každém zápase. Poslední 2 otázky. Radek Šprňár, Deník Sport. Trenére, jste spokojený s tím, jakým způsobem jste zasáhl do toho utkání, myslím tím střídáním, protože docela slušně hrál Tomáš Oveš, myslím, že velmi dobře se ukázal Adam Hložek, Michal Krmenčík měl šanci, kterou mu připravil Vidra. Tak jste i s těmahle svýma zásahama spokojený? Tak nejde ani tak o moje zásahy, jako že ty kluci přišli, měli tam nějaký úkoly, aby nahradili ty kluky, který toho měli už dost. Takže já si myslím, jo, že to dopadlo dobře, že jsme tam chtěli čerstvou krev a
A ty to zvládli, mohli dát i góla, jako že bychom se dostali do tříbrankového rozdílu, ale odpracovali to, tak jsme s nimi spokojeni. Nebo samozřejmě ještě ta analýza bude následovat v příštích dnech, ale teď bezprostředně po zápase to zvládli všichni. Poslední otázka, Petr Havlík, ČTK. První zápas na turnaji je vždycky důležitý, vy jste ho zvládli, takže uleví se vám teď a bude se do těch zápasů v psychicky lepším rozpoložení. Chorvati budou muset, když to vy vlastně máte 3 body v kapse. Tak ulovilo se mi do příštího zápasu. To je za 4 dny, takže ne, tak samozřejmě pro nás to bylo důležitý, protože kdyby jsme to dneska neuhráli, tak ty další zápasy byly hodně těžký pro nás, ale tak tady ten výsledek je skvělej a neříkám, že to máme v kapce, ale jsme kousek od toho, ale ten poslední krok nebo poslední k tomu postupu ze skupiny musíme udělat. Já v tuto chvíli děkuji za vaši účast na tiskové konferenci. Jenom připomenu, že zítřejší mediální aktivity české reprezentace jsou po obědě. Zúčastnit by se jich měli asistent Jiří Chytrý a brankář Tomáš Vaclík. Děkujeme moc a hezký večer. That's good.